Jaká jo, se to ono bez někoho potřebší nemám. Myslím si, že kluci to rozdělí přesně tak, jak to dovedou nejlepší tým České republiky ve extralize. A voda 7-20 na rozdělovači krásných 13-0. Počkáme si na ty výstřiky. Nepředstavitelný výkon! Nepředstavitelný výkon! 13-71! Tak a budeme startovat. Tak a Bezděkov pod Třemšínem s fantastickým košíkem a raketovými borci, co si to ženou kupředu. Tempe, které by nemělo znamenat nic jiného, až pokouzl 13. čas. Počkáme si na ty sestřiky. 13.71! 13.71, 13.66 na levém terči, fantastický pokus. Takže určitě poprosím pro fotečku, protože Bezděkov potvrdil, že letošní sezóna je jejich a nejlepší tým v České republice je právě Bezděkov pod Třemšínem. Ale já tomu nevěřím, ty vole.